a Polena Švábíková druhá nejlepší tyčkařka na Evropském olympijském festivalu mládeže. A piseš o jedno místo lepší než Segra před osmi rokama. Je to dobrý nebo ne? Jo, tak jsem spokojená. Sice jsem trošku smutná, že to nevyšlo minulý rok, ale tak dali nám druhou šanci, takže jsem moc ráda, že jsem i porazila se. Sice jsme skočili stejný výkon, ale druhý místo je lepší jak třetí, takže všechno beru. Kam řadíš tohletu, tenhle ten výsledek, tuhle tu medaili? no tak je to můj největší úspěch zatím. Já jsem teda, když jsem neskočila na třetí pokus těch 3,95, tak jsem byla smutná, že nejsem první a vůbec jsem si neuvědomila, že vůbec nějakou medaily mám, ale teď už jsem fakt šťastná a jsem spokojená. Takže stříbro z EOFu, co bude teďka následovat? Teď následuje Jeruzalém, mistrovství Evropy do 20 let a doufám, že to tam vyjde. Ne, nejsem tam, asi se tam neumístím, uvidíme, ale může stát úplně všechno. Bude to teda v Jeruzaléme především o tom, aby si sbírala zkušenosti z velkých akcí? Určitě, bude to jako by ta největší zatím zkušenost, si myslím, protože tohle už jsem zažila minulý rok a Evropu jsem ještě jako nikdy nezažila, takže to bude velká zkušenost. Co zatím říkáš na EOF? Líbí se ti tady? Jo, je to tady skvělý, jako já miluju tu atmosféru tady. Já jsem prostě člověk, který fakt miluje fandění, takže už jsem si i hlasivky, je to trošku slyšet, ale je to skvělý, je to fakt skvělý závod a doporučuji všem, aby tohle zažili. Hecujete se nějak se Segrou? Máte třeba nějaký sásky, kdo skočí víc, kdo skočí míň nebo něco takového? To vůbec, to vůbec nemáme. Samozřejmě se i naplno podporujeme. Milujeme, když každá skočí víc a víc a uh, prostě se podporujeme <laughs> a dojíma nás to v obě samozřejmě. Taťkovi se ještě před posledním pokusem stihla odepsat na zprávu, že teďka to vyjde, tak věřila jsi až do posledního okamžiku, že by se dokázala přenést přes tuhle tu laťku? Určitě, tak já jsem minulý čtvrtek jsem měla takový tréninkový závod a tam se mi povedlo skočit právě limit na mistrovství Evropy, ale tady prostě hraje roli hlavně stres a já jsem byla ve velkém stresu na ten poslední pokus, takže si myslím, že hlavně ten to trošku zvoral. Přesto krásné místo, děkuji a gratuluju. Děkuji moc.